Čau, já vás vítám u novýho TOP 5 na kanálu Bez komprese, který bude spíš takový informativní, ale rozhodně nebude nudný, takže se na něj jdeme vrhnout. Jedná se o TOP 5 videí kanálu Bez komprese, ale nezavírejte to video hned, vezmeme to trošičku jinak. Nejdřív si řekneme TOP 5 nejsledovanějších videí na našem kanálu, já ke každému videu něco povím a potom si řekneme TOP 5 mých nejoblíbenějších videí na kanálu Bez komprese. Takže můžeme začít. Hned bych začal tím, že takovou zajímavostí je to, že nejsledovanější videa na našem kanále jsou videa, které buď to byly absolutně odfláklí, nepřipravený, neplánovaný a nás absolutně nebavily. Takže od té doby vlastně víme, že ve chvíli, když to stříhám a absolutně mě to nebaví, tak mám prakticky zaručeně 100 000 zhlédnutí. A když to stříhám a baví mě to a říkám si, že to je echt video, tak se většinou nepřehoupne přes 15 000 zhlédnutí. Na pátém místě ve sledovanosti na našem YouTube kanálu se umístilo video Záchrana Škody 120, proč to dělám? Tady se na ní můžete podívat na nějaký úryvek, popřípadě všechny odkazy budou v popisku videa. Tohle video jsem natočil s tím, když jsem měl pro Škodovku, která měla být určená na náhradní díly, a ve chvíli, když jsem ji viděl, jak je zakvetlá, zarostlá, prorezlá a zapuštěná o půl metru hloubš, než byla rovina, tak jsem si říkal, že by bylo dobrý možná vytáhnout foťák a natočit nějaký pár minutek toho záznamu, jak to taháme. A představte si, že tohle video se dostalo na pátý místo ve sledovanosti a má konkrétně 100 000 rovných zhlédnutí, kolem 850 lajků a kolem 300 komentářů. Škodovku vlastně dodnes mám ve stodole, už se z ní spoustu věcí použilo, ale prakticky už je to jenom kus koroze na odvezení. Na čtvrtém místě ve sledovanosti se umístilo video Škoda Octavia 2, demontáž světla, výměna žárovky, kde ve videu účinkoval hlavně Kamil, který pojal výměnu opravdu vtipným stylem. Tohle video se vyšplhalo na 104 500 zhlédnutí, má pouze 360 lajků a 60 komentářů. Zajímavostí tohle videa bylo to, že se nám to v tu chvíli nechtělo moc točit, ale řekli jsme si, že vlastně demontáž toho světla a tak dále je tak jednoduchá, že to tak nějak sfouknem, kdežto nás v tu dobu natáčení napadlo, že bychom mohli ukázat i výměnu zadní žárovky, kde se Kamil trošičku sekl, a nakonec toho byla velká sranda, ostatně Kamilovo hlášky do toho rozhodně dodali na originalitě tohohle videa, který bylo pořízený ještě v mý práci, odkud už teďka nenatáčíme. No a na třetí místo se dostala Renault Laguna V6 140 kW, určitě si ji všichni pamatujete. Tuhle raritku jsem vlastnil a rozhodně neunikla recenzi na náš YouTube kanál. Tahle recenze dosáhla 106 000 zhlédnutí a to si myslím, že hlavně kvůli tomu, že v názvu je slovo V6, což opravdu V6 byla, a úvodní fotka u tohohle videa byla burnout s tou Lagunou, za který jsem schytal hodně velkou kritiku, že s takhle zásným autem takhle zacházím. Ale ostatně pánové, na co by jsme ty auta měli, když my jsme je nepoužívali k tomu, k čemu jsou? A takovýhle auta byly vždycky stvořený pro zábavu, sportovní jízdu, blbnutí. Takže pokud mi někdo dokáže rozumně vysvětlit, jak jsem tomu autu ublížil asi 10-vteřinovým burnoutem, byl bych celkem uspokojen, ale na to, že video má 200 komentářů, z toho dejme tomu 30 bylo narážka na to, že autu ubližuju, tak mi nikdo nedokázal vlastně vysvětlit, jak jsem tomu autu ublížil. Mimo jiné video má skoro 1000 palců nahoru. O Lagunu byla soutěž, která již proběhla dříve, už je ukončená a Lagunu má výherce. Momentálně jsem ji viděl na prodeji na Bazoši.
No a dostali jsme se na druhý místo. Druhý místo ve sledovanosti má opravdu video, který bylo neskutečně odfláklý, protože se dělalo narychlo mezi tím, co mi tady kamarád vypomáhal na Vilíkovi. Takže jsem si řekl, že než on tam něco přivaří, 5 minut, 6, že si vemu jeho auta a sfouknu na to takovou rychlou recenzi a v duchu jsem si říkal, Čecháčci budou koukat na oktávku, takže na druhém místě je Škoda Octavia 1 140 koní. Je to ta modrá driftyho oktávka, drift to všichni znáte, makací motorsport, červený favorit. Tak nějak v rychlosti se na to sfoukl recenzi, ani jsem to tam moc nehanil, i když jsem chtěl pohanit všechno, protože představte si, kdybych mu tu oktávku zhejtil a on by se mi tady na tu práci vysral. Video má neskutečných 117 000 zhlédnutí, 1100 palců nahoru a bezmála 600 komentářů. Jako zajímavost u tohohle videa je asi to, jak jste spousta fanoušků pohádala u zrychlení té oktávky, kde bylo vidět, že většina dospělých normálních lidí opravdu rozpoznala, že 66 kW to není, že tam cirka těch 140 koní bude, kdežto většinou lidi s profilovým obrázkem takového kostičkovaného většinou človíčka tam rozhodně poznali, že Toyota Supra to asi není. No a na prvním místě se umístilo video, který jsem ani nechtěl vydávat, protože jsem tak nějak nevěděl, jak ho udělat, aby bylo dobrý. No a ono, z něho nakonec vyšlo to úplně nejlepší. A je to video top 5 nejlepších aut pro 18-leté do 50 000 korun. Sledovanosti určitě napomohlo sdílení různých webových stránek a spolků a skupin, který tohle video sdíleli s tím, že odkazovali přímo na něj, což určitě sledovanosti pomohlo. Ostatně sledovanost je neskutečných 150 000 zhlédnutí, 6600 lajků a 700 komentářů. Za to bych chtěl určitě strašně moc poděkovat a zároveň si myslím, že jsem tímhle videem ovlivnil spousty lidí, protože už je to nějaký pátek, co jsem video vydal a na Facebooku mi do zpráv ještě doteď chodí zprávy o tom, jak si nějaký tále klučina 19-18 let pořídil auto podle mýho videa a je s ním velice spokojený. Výběr jsem dělal tehdy docela důkladně, protože opravdu jsem se nad tím zamyslel, v jaké jsem byl taky tehdy situaci, jak by to mělo vypadat, kolik stojí náhradní díly. Opravdu jsem to video se snažil nějakým způsobem propracovat a myslím si, že jsem za to dostal slušnou odměnu. Takže tohle bylo top 5 nejsledovanějších videí na našem YouTube kanálu Bez komprese. Jenom pro zajímavost, na 6., 7., 8., 9. a 10. místě jsou videa, který mají všechny kolem 90 000 zhlédnutí. A to jako například Volkswagen Passat, kde byl vykrešovaný motor, vydřená vačka, kde účinkoval opět Kamil. Výměna ložiska Škoda Fabie, výměna zadního ložiska, jelikož čeští Kutilové a jejich Fabie jsou nevyzpytatelné, tak se tohleto video vyšplhalo na 7. příčku. Jako 8. je Top Gear, z čehož jsem absolutně nadšený. Tam u toho Top Gearu vyšplhali hlavně palce nahoru a komentáře. Z 99% byly kladný a moc hezký. Na 9. místě je video, jak policie chytla Bez komprese. To si určitě jistě z vás všichni pamatuju, protože na to se mě ptáte doteď. A na 10. místě byly nejčastější závady Škoda Fabie. Češi nesklamali, dostali tohle video na 10. příčku. No a my se teďka vrhneme na top 5 mých nejoblíbenějších videí na kanále Bez komprese. Takže, jak jsem říkal, moje nejoblíbenější videa většinou nemají velkou sledovanost, ale to se netýká 5. příčky, kam jsem zařadil video Zetor 25K Tuning. Jelikož tohle video jsem tak nějak pojal trošičku jinak. Říkal jsem si, je blbost dělat na traktor recenzi.
Říkám, musíme to pojmout nějak zvláštně, nějak jinak. A tak jsem koukal na ten traktor, říkám si, tyjo, diť, tak ze srandy, to je vlastně úplně perfektní tuningová kára. Obrovský kola, skořepinová sedačka, laděný vejfuk, že jo, čistá trubka. Tak jsem říkal, uděláme video ze to 25K tuning. Video se celkem chytlo, má 45 000 zhlédnutí, hlavně má spousty komentářů a myslím si, že jsme ho zpracovali, namluvili, stihli, sestříhali krásně a to video mám strašně rád. Bylo to točené zase narychlo, což u nás už bývá, když točíme jenom přes víkendy. Točil jsem to s Vítou, jenom jsme tady vyjeli na louku, z fleku jsem říkal nějaký nápady, co mě zrovna napadly a když jsem to stříhal, tak jsem se tomu sám smál. Takže na páté příčce se za mě umístilo toto video. Na čtvrtou příčku jsem zařadil video, který bohužel už tu sledovanost takovou nemá, a to je Sraz Vlog. Je to video z našeho srazu, který probíhalo na letišti v Elnářích, který se mi strašně líbí v tom, že jsem tam vystihl tu atmosféru. Samozřejmě ho mám rád proto, že se mi ten sraz povedlo, že se vás tam tolik sešlo, nebojte, bude další. A celkově dal jsem tam takovou klidnou hudbu, strašně mě to baví, je to takový pohodový, je tam vidět spousta krásných aut, průjezdů, všechno. Prostě video, který mi utkvělo u srdíčka. Bohužel, nebo bohužel, 25 000 zhlédnutí. Je to ohromná halda zhlédnutí, ale oproti těm 100 000, 90 000, mě celkem mrzí, že tohle video vidělo pouze tolik lidí. Zajímavostí na tom je to, že jsem si s videem opět hrál a v duchu jsem si říkal, že tohle video bude mít maximálně 25 000 zhlédnutí. To bylo v době, kdy jsem měl cirka těch 25 000 odběratelů. A říkal jsem si, že tohle nebude ten trhák, že to nebude to, ale cítil jsem, že ho mám rád a přesně jsem se trefil, takže je na čtvrtý pozici. Na třetí pozici je už o hodně méně známé video, které má jenom 18 000 zhlédnutí, je už rok starý a název tohohle videa je Epický vlog Škoda 130LR, stavba pokračuje. Je to vlog s Vilíkem, kde ten den jsem měl prostě dobrou náladu, dělal jsem tam takový šaškárny, zrovna jsem vysvětloval, že YouTube mělo nějaký ty problémy s tím, že neupozorňovalo uživatele na nově vydaný videa svých odběratelů. A celkově tam tak nějak proběhla nějaká sranda, lezl jsem tam pod tou Škodovkou, měl jsem dobrý pocit z toho, že to bude ten vlog, který to rozjede, toho Vilíka, že se tam do toho konečně zase dáme, protože už se přestalo škrábat a vařit a už se stříkalo, už se něco dělalo. Bohužel jsem se zase spletl, 18 000 zhlédnutí, teď jsem na to koukal, je tam jedno zhlédnutí za 48 hodin. Takže je to dosti málo a samozřejmě moc potěší, když noví odběratelé na tohle video půjdou, zkouknou a napíšou mi tam třeba názor. Třetí místo. A na druhém místě je video s ještě menší sledovaností a je to video s názvem Divoké průjezdy od bezkomprese. Tohle video mě napadlo se stříhat po práci, myslím si, že malej spinkal, byla taková pohodička a říkám, tyjo, teď my už jsme projeli celkem dost aut, říkám vždycky okolo, jo, s nějakým autem, tak trošičku, že jo, sportovnějš, chceme kolem té kamery projet. Říkám, já udělám sestřih všech těch průjezdů, to bude paráda, prostě to bude perfektní video, na to bude koukatelný, bude tam furt akce, střihy po 5 vteřinách, že jo, protože většinou ten průjezd je rychlej. Říkám, dám do toho agresivnější hudbu, našupu to tam, prostě všechny auta, co to, říkám, to lidi chtějí, uvidí 40-50 videí v jednom 5minutovém videu. Omyl jak hovado, 15 000 zhlédnutí, samý palce dolů a bez komentářů pomalu. Tak. Doteď tak nějak nevím, kde jsem udělal chybu, pro mě to video je na druhém místě, strašně se mi líbí, jestli je to tím, že tam vidím, kolik už jsme toho udělali a že jsem to dokázal všechno schrastit a postahovat zpátky a sestříhat, nevím, bohužel vás tohle video moc nebaví. Druhý místo. No a na mým prvním nejoblíbenější video, co jsem to řekl?
A na mém prvním místě je nejoblíbenější video pod názvem Love for Rally, Building a Racing Car. Český láska k rally, stavba závodního auta. Byl to zase narychlo vymyšlený nápad, narychlo sestříhaný, ale zase mi utkvěl ve srdci, kde jsem udělal střih toho, jak jsme jezdili za Satanem, kde je vidět, že to auto se nechovalo, dejme tomu, sportovně, ale samozřejmě, že pro diváky to byla sranda veliká, to auto jezdilo furt bokem, protože bylo prakticky neovladatelný, takže jsem do poslední chvíle nikdy nevěděl, kam s tím pojedu, ale většinou jsem se trefil na ty RZ-tě, na tu zatáčku, na kterou jsem zrovna potřeboval. No a v tom videu tam dojdu k tomu, že vlastně tohle už ne, tohle auto je špatný a přicházím k tomu, kdy se začíná stavět vylík. A sestříhám tam stavbu toho vylíka, až já nevím, až asi po ten lak, nebo nevím po jakou dílku. A říkal jsem si, to je takový hezký časový průběh toho, jak si člověk jde za tím svým snem, to těm lidem jakoby ukáže, co to obnáší prostě a co si člověk všechno musí snát v hlavě a jak prostě to pokračuje. No, jakoby sledovanost pěkná všechno, ale komentáře a palce nahoru bohužel nejsou moc kladný. 45 000 zhlédnutí, což je nádherný, ale video už bohužel úplně zapadlo a nikdo ho nesleduje. Ale říkám, pro mě tady, jak obsah, tak prostě celkově, jak jsem to video udělal. A to byla první příčka. Já doufám, že se vám tohle video bude líbit. Myslím si, že nějaký videa, který jste tady slyšeli pro vás, budou nový, takže si je můžete pustit, podívat se na ně a napsat mi pod ně komentář třeba toho stylu, že jste viděli tohle video a na tohle video to jsem to posral. No prostě, že si jako na základě, to je to slovo, na základě tohohle videa pouštíte tamto video a že třeba se vám nelíbí přesně tak, jak jsem to řekl já. No nic, už se mi motá jazyk, je pozdě večer, mějte se krásně a čau!